K nejvýznamnějším obnovitelným zdrojům energie patří bezesporu vítr. V České republice se točí celkem asi 150 kusů větrných elektráren. Celkový instalovaný výkon v polovině roku 2012 je 223 MW. Aby stroje dobře pracovaly a mohly dodávat do sítě ekologický elektrický proud, je především zapotřebí pravidelná a profesionální údržba. Servisní týmy provádějí pravidelné kontroly a údržbu zařízení, opravují či vyměňují vadné součástky, doplňují provozní tekutiny. To však mimo jiné znamená, že musí pracovat nahoře v gondole větrné elektrárny, kde se nachází hlavní technologická část celého zařízení. Co se ale stane, když se některý z techniků zraní, udělá se mu nevolno nebo upadne do bezvědomí? Mimo to, že je třeba ihned zavolat záchrannou službu, bude také třeba dostat postiženého technika dolů. V takovém případě je třeba zavolat někoho, kdo by zraněného bezpečně dopravil na zem, kde mu může být poskytnuta patřičná lékařská péče. Vyprošťováním osob z těžce přístupných terénů se zabývá skupina lesců při Hasičském záchranném sboru Jihomoravského kraje. A protože je třeba takovéto zásahy pečlivě natrénovat, aby v případě skutečného ohrožení zdraví či života vše běželo hladce a bezchybně, dohodli jsme se s velitelem této skupiny na provedení nácviku záchrany osob uvízlé v naší větrné elektrárně. Dne 11.6. dorazila k větrné elektrárně Bantice skupina 14 lesců Hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje, územní odbor Brno. Na větrné elektrárně typu Vestas V90 bude probíhat nácvik záchrany osob z gondoly větrné elektrárny. A to jak evakuace vnitřním prostorem, tak i spuštění zachraňované osoby venkem za pomocí nosítek, horolezecké a záchranářské techniky. Gondola, ve které uvízli zranění technici, v tomto případě posloužili za figuranty oba dva jednatelé firmy VEB Větrná energie, která je majitelem a provozovatelem této větrné elektrárny, se nachází ve výšce 105 metrů. Přístup nahoru do gondoly je možný jednak po žebříku, nebo lze využít servisního výtahu, který pojme 2 osoby. V první fázi se první 2 skupiny lesců vydali nahoru po žebříku. Část vybavení potřebného pro záchranu se nahoru dopravila výtahem. Jedna skupina prováděla záchranu pomocí upevnění figuranta do nosítek, jež byla následně spuštěna otvorem v podlaze gondoly. Se zachraňovanou osobou se dolů slaňoval i jeden ze záchranářů, jehož funkcí bylo zachraňovanou osobu uklidnit a kontrolovat životní funkce. Druhá skupina prováděla záchranu figuranta taktéž pomocí nosítek. Tentokrát však byl zraněný v doprovodu jednoho z hasičů spouštěn dolů výtahovou šachtou. Ve věži je celkem 5 mezipater, kde jsou umístěny kovové podesty. Protože je v těchto místech průchod zúžený, byli na každé podestě rozmístěni hasiči, kteří dohlíželi na plynulý průchod nosítek. Hasiči lesci si tedy vyzkoušeli různé možnosti způsobu záchrany, různé způsoby uvazování a jištění, především se ale seznámili s vybavením větrné elektrárny a se způsobem jejího zabezpečení. Je nutno dodat, že obdobný trénink, jako jsme právě viděli, absolvují pravidelně i všichni naši technici, kteří do gondoly větrné elektrárny v rámci plnění svých pracovních povinností vystupují a v případě lehčího zranění jsou tedy schopni svého zraněného kolegu dopravit dolů za užití obdobných metod. V případě těžšího zranění se po dnešním cvičení s důvěrou obrátíme na Hasičský záchranný sbor. Jedna větrná elektrárna typu Vestas V90 s instalovaným výkonem 2 MW bude během své 20leté životnosti vyrábět elektřinu pro zhruba 4 000 lidí a ušetří životnímu prostředí 120 000 tun CO2. Tím ušetří přibližně 110 000 tun hnědého uhlí. Kromě toho také ušetří tuny popílku a jiných splodin, jako jsou oxid siřičitý, prach, těžké kovy a další. Na odstranění 120 000 tun CO2 z přírody by muselo pracovat 800 hektarů vzrostlého lesa.
Firma VEB Větrná energie provozuje kromě této větrné elektrárny i větrný park v nedalekých Břežanech, kde je nainstalováno 5 kusů větrných elektráren typu Vestas V52 o výkonu 850 kW. Je dceřinou společností rakouské firmy VEB Wind Energie AG. Skupina VEB provozuje celkem 153 zařízení o celkovém instalovaném výkonu 239 MW. S touto instalovanou kapacitou jsme schopni vyrobit ročně asi 470 milionů kWh čisté elektrické energie. Ve středu pozornosti se nachází náš produkt, přičemž s proudem z nevysychajícího zdroje energie větru, vody a slunce, dejme tomu, disponujeme startovací výhodou. Přesto si to neusnadňujeme a vždy klademe vysoké nároky na sebe a náš podnik, co se týče ekologických snah.